Dámy a pánové, milé děti, my vás vítáme na 11. ročníku setkání dětských lidových muzik pod záštitou Prahy 18. My jsme rádi, že jsme se tady sešli v poměrně hojném počtu. Všichni vás vítáme. Letošním tématem setkání muzik je rodina nejenom základ státu. Pod tím si můžeme představit cokoliv. Rodinu si každý představí, každému se vybaví ta svoje rodina. Ale my jsme tady dneska proto, protože folklor je jedna velká rodina a my dneska tady máme 5 souborů, které se nám představí a můžeme se všichni považovat za jednu velkou rodinu. I vy jste vlastně dneska naše rodina. První z té rodiny dneska se nám představí soubor Kytice. Se mi úplně klepe ruka z toho. Soubor Kytice, vedoucí je Milena Piterová, vedoucí muziky je Milena Kmentová. To bude první soubor, ale ještě teď přijde ředitel festivalu, pan Jožin Harčarik, prosíme na pódium. Tento má tady všechno na starosti, je to náš velký šéf, my ho vítáme a řekne nám úvodní slovo. Dobrý večer, já vás vítám do naší velké rodiny. Určitě možná jste začali o tom pochybovat, o čem to vlastně bude nebo nebude, ale řeknu velice stručně. V rodině prakticky je všechno, je tam škádlení, ale především to, co mě by záleželo a nám všem, láska k tomu, co děláme společnému, úcta ke starší, ke starším, respektovaný i těch mladších, když jich se tam speskujeme, protože je dobře, že chodí na ty městy, jak se, že chodí do houslí, že chodí se učit. A ta písnička lidová poezie, tam je úplně všechno. Od škadlení, prakticky od kolebky až po hrob. Takže já vám přeji krásný večer a vítám vás do naší velké rodiny a mějte se moc fajn. Děkujeme za úvodní slovo. Teď už teda, jak jsem říkal, tak první vystupující je soubor Kytice. Ještě jednou zopakuju, vedoucí je Milena Piterová, vedoucí muziky Milena Kmentová. Dětský folklorní soubor Kytice působí v Praze už od roku 1994 a hudebně i choreograficky zpracovává folklor jižních, středních Čech a také Chocka. Dobré odpoledne i za mě. Soubor Kytice se pravidelně zúčastňuje významných folklorních festivalů, ale nejenom v České republice. Vyjíždí také za hranice naší malé republičky, například do Chorvatska, Polska či Francie. Vytvořili několik samostatných tematických pásem, se kterými se prezentovali na minulých ročnících festivalu Setkání muzik. A jsou tu zas. Zásobu těchto pásem si rozšířili o další kus, se kterým se nám za pár okamžiků představí. Takže folklorní soubor Kytice. My, jak bychom naplnili téma, tak jsme si připravili sonátu o rodičích a dětech. Sonátu říkám proto, že vy poučení posluchači víte, že mezi větami se netleská. První věta, převážně v polkovém rytmu, my říkáme tak pracovně preludium a shopping. Tedy o tom, že děti pořád něco chtějí a občas se jim něco pořídí. Znáte to? A bylo to tak stejně i tehdy dávno, když vznikaly tyhle písničky. Podobně druhá věta. Rodiče by rádi poradili, radí z vlastních zkušeností a stejně se ty rady míjí účinkem. No a třetí věta o tom, že s tou muzikou to nakonec asi stejně všechno dobře dopadne. Však nám tak nebude, až se oženíme. Však nám děti pak doma u dětí.
paní mámo dráha, vždyť už jsem dostará, proč pak vy mě zbraňujete, abych já se vdála, abych já se vdála. Zlá pepíčku, zlá rada, paní máma pravila, až ty přijdeš, kokinečku, bych ti neotvírala, až ty přijdeš, kokinečku, bych ti neotvírala. A to já neudělám, protože tě ráda mám, až ty přijdeš, kokinečku, hezkou hubičku ti dám, až ty přijdeš, kokinečku, hezkou hubičku ti dám. Náš táta mě pořád nutí, Honzo, žeň se, a já nemám žádný chuti, mě se nechce. Nebudu se ženit, raději světem chodit, budu raději po lehoučku hezký pany šidit. Páterem nebudu, pany šidit budu, pany šidit pivo píti, hezky se mít budu. Ti hubičko, chlapec řek, když on šel od tebe pryč, on ti to na stokrát říkával, že už k nám nepřijde víc. On mi to na stokrát říkával, já mu to nevěřila, copak jsem nešťastná myslela, že jsem mu uvěřila. Ovej, jej, to je souženíčko. Nešťastná dělala, že jsem ho počala chtít, já jsem si to mohla pomyslit, že si mě nemůže vzít, já jsem si to mohla pomyslit, já si to pomyslila, copak jsem nešťastná dělala, že jsem mu otevřela. Oh.